právě probíhá UFO invaze na Zemi. Koukejte se, kolik je tady létajících talířů. Ne, já se UFOnů hrozně bojím. Naštěstí jsem se na to dlouho připravoval. Mám tady zbraně, pořádnou zásobu zbraní a pak ještě náboje. Mě žádnej UFON nedostane. Každopádně už ovládají celý zbytek města a začínám se hodně bát. Musím hlídat každý okno, protože možný, že mi přistanou na balkóně. Vraťte se zpátky na vaši planetu, hned! Hej, už ani krok! Prosím, ty jsi UFON! Proč ten týpek vypadá jako ten týpek, co prodává super auta v obchodě, ale ne, ty jsi určitě UFON! Já nejsem UFON, ale mám pro tebe kšeft. Jo, tak mi dokáže, nejsi UFON. A jak to mám dokázat? Z jaké seš planety? Ze Země. No, tak to nebude UFON. No a co tady jako chceš? Proč máš tu zbraň? Nezvedáš mi telefony, volal jsem ti. No, já myslím, že mi volají UFONi, tak jsem to nezvedal, sorry. Ty jsi úplně mimo, no to je jedno. Ti UFONi s sebou přivezli speciální mimozemšťanský auto. Když mě ukradneš, tak je dobře prodáme a dostaneš hodně peněz. Mám pro tebe ukrást ufonský auta? Jo, tak dobře, já jdu do toho, bude za to hodně peněz. Fakt hodně, takových je na Zemi málo. No, to dává smysl. Tak mi drž palce, protože tohle bude nebezpečný. Ježiši, kolik na naší Zemi letí UFONů, já to vůbec nechápu, já myslím, že tohle je jenom ve filmech, ale vypadá to, že mimozemšťani doopravdy existují. Před chvílí byl hlášený útok UFONů na armádu. Mělo by to být někde tady u řeky. A jestli tam ti UFONi pořád jsou, tak by sebou měli mít údajně první mimozemšťanský auto. Dost mě zajímá, jak bude vypadat, ale nechce, aby mě ti UFONi zabili. Jako mám zbraně, ale já nevím, jestli ty zbraně budou fungovat na mimozemšťany. Já jsem je testoval jenom na lidi na Zemi. Mimozemšťani jsou úplně jiný kalibr, když jsou z jiné planety. Už bych se k tomu místu měl blížit. Ani nevíte, jak mě klepe srdce. Počkat, co to tady vidím? Ne, to je doopravdy UFO. Takže to se mi nezdálo, ty talíře na obloze byly pravý. Počkat, vidím správně. Tam jsou vojáci a to UFO je nějaký nabouraný do země. Ono dokonce převrátilo tank. Ježiši, to ne, musím se dostat na druhou stranu a co? Nejrychleji o tam vypadnout. Hlavně nechci přijít do kontaktu s UFONama, protože kdo ví, jak jsou nebezpeční. Jedu dál, nenápadně tady zastavím a zkusím to dole trošku prohledat. Koukejte na to. Všichni ti vojáci zemřeli. Jak to UFO musí být silný? Jeden mimozemšťan dokáže zabít kolik vojáků? Tak 10. A dokonce dokázali převrátit i tank. Vemte si, jak je ten tank těžký. Každopádně, kde je to? Kde je nějaký jejich speciální ufonský auto? Jestli se nepletu, tak možná tady tohle? Ne, neříkejte mi, že tohle je něco, co můžu ukrást. Já se pokusím dostat dovnitř, to vypadá neskutečně hustě. Co to jako je? O můj bože, tohle musí mít hodnotu několik desítek milionů. Počkat, můžu dovnitř. A jak se s tím lítá? Jak se s tím? O můj bože, já to ovládám. To nemyslíte vážně. Já jsem prostě ukradl první ufonský auto. Tohle je prakticky UFO, ale ještě nějaký vylepšený. Koukněte se, jak vypadá hustě. What? O můj bože. Dokáže třeba posílat rakety? No, vypadá to, že nedokáže. A jak letí rychle. To je snad poprvé v životě, co letím v UFO. A musím říct, že to je jeden z nejlepších letů, co jsem kdy zažil. Oni mě lidi se Země nemůžou vidět, protože tohle je UFO a má to maskovací technologii. Jdu to zaparkovat ke svým baráku a pak jdu ukrást další. To bude peněz, to se v nich budu moct doslova topit. Tady tohle zaparkuju asi někam na střechu. Doufám, že to nespadne. UFO, už stůj. Dobrý, stojí to. Mé střechy je geniální parkoviště. Koukej, první auto už jsem vzal. A nevím, jestli chci krást další. Ti UFO, oni jsou strašně nebezpeční. Zabil asi 100 vojáků a převrátili tank. Mám tě zastřelit? Ne. Ty jsi asi ještě víc nebezpečný než oni. Tak jdu najít nějaký další. Další UFO prý bylo spatřeno v poušti, ale policie prý vyklízí celý to území a nikoho tam nepouští. O můj bože, oni už zatarasili cestu. Musím se tam nějak dostat, snad mě nezastaví. Pojedu prostě nenápadně rovně dál. Jedu. Stojte! Sakra. Dobrý den. Co se tady děje? Budu dělat jako, že nevím. Pane, dál jet nemůžete. Oblast je uzavřená kvůli tajnému výskytu takového objektu, o kterém nemůžu mluvit. A proč o tom jako nemůžete mluvit? Co tam je za objekt? Už se neptejte, nebo vás budu muset zavřít. Dál jet prostě nemůžete. Ale já tam potřebuju jet moje. Co si mám vymyslet? Moje babička má narozeniny a ona tam zrovna bydlí a má narozky a ona by byla hrozně smutná, kdybych jí nedovezl čokoládu, co jí vezu. Babička, jo, taky mám rád svoji
babičku, ale to není důvod vás tam pustit. Ale moje babička má z té narozeniny kulatiny, pane, prosím. Tak neuděláme výjimku, když je to ta babička? Jo, prosím, pro moji babičku, ani neví, jak vám bude vděčná. To nevím, jestli půjde, pane, fakt asi to nepůjde. Tak jí prostě řekněte, ať jde ven. No, já jsem jí volal, že tam nemůže jít, že vyklízíte celou oblast, ale ona říká, že o tam nikdy neodejde, že se tam narodila a že tam zemře. O můj bože, to snad ne, ona tam jako zůstala? Jo, ona tam zůstala. Mám jí vyzvednout a odvést pryč? To by bylo super. Někteří lidi totiž odmítali jít s policií. Jo, tak ji vyzvedněte a hned odjeďte, ale neodbočujte z cesty pryč. Jasně, v žádném případě, tak já jdu za mojí babičkou, zatím moc děkuju. Tak tohle bylo pěkně těžký, ale mě tam nepustili. Mohl jsem jít bez auta, ty jo. Ještě jsem si vymyslel takovou dobrou výmluvu, co se tady děje. Tady někoho zavírají? Co mu tam jako říkají? Hele, řekni nám, co jsi viděl. UFO! Hned zapomeň na to, co jsi viděl, jasný? Ale já viděl UFO! No tak dobrý, ty nikam už nejdeš. What? Oni to týpka zabili jen protože viděl UFO. Ježiši, já tak riskuju svůj život. Počkat, teď musím někam sem a sjet z cesty. Viděl jsem nějaký fotky na internetu, kde by to UFO mělo být. Jo, tady rovně. Ježiši, já se strašně bojím, že mě zabijou. Ale co bych neudělal pro peníze? Musím ty auto ukrást. Já už asi vidím něco, co bych vidět neměl. Počkat, tady jsou dokonce ti ufoni. Koukejte na ně. S ním je tam člověk? To snad ne, o čem se jako baví. Nemůžou mě vidět. Oh, tohle je asi přísně tajný. Oni lidi umí mluvit s ufonama. Já jdu trošku blíž, já to musím slyšet. Tak nenápadně se sem schovám. Dobrý den, ufoně. Rozumíte mi? A s ním asi domluvit je těžký. Ahoj, my přicházíme v míru. Chceme vám pomáhat. Fakt? Tak když mi chcete pomáhat, nechcete být kamarádi? Jasně, že chceme. Nechceme mi zlý ufoni. Co? O můj bože, ti ufoni ho zabili. Tak to ne. Já si vezmu vaše auto. Tohle asi to auto. Hned mi dejte vaše auto. Nebo vás všechny zabiju. Za to, co jste udělali nevinnému člověkovi. Já jsem taky člověk. Já, pojď sem. Sakra, on jde do mě. Umři, ufone. A vy taky. O můj bože, já jsem je zabil. Umři. Co to je za auto? Za tohle vaše lidská rasa zaplatí. Zničíme zemi. Jo, vyhrožuj ty nůbe. Dostal jsi pár zásahů a jseš mrtvej. Koukněte, co mám. Tohle nějaký auto pro dva. Koukněte, jak rychle to jezdí, to prakticky levitu. Je. Tak to si děláte srandu. Tohle je tak neskutečně rychlý. O můj bože. To se úplně odrážíte, jako kdyby to bylo z nějakého slimu nebo z čeho. Můžu s tím na dálnici, já vůbec nevím, tyhle ty auta asi nejsou schválený pro pozemskou silnici, ale to vůbec nevadí, si myslím. Jak to vždycky zažehne vzadu to turbo, nebo co to je? Počkat, teď opravdu letím, koukněte na to. To se nedivím, že ti ufoni tak rychle cestují mezi planetami, když mají takovýhle vymoženosti. Letíme! Tak, hodím mu to ke garáži. Koukej, podařilo se mi. Počkat, umí dokonce střílet, cože? Koukejte na to. Tohle je docela cool, ale nic extra. Podařilo se mi ukrást další ufonský auto. A já asi už chci skončit, protože ti ufoni mě málem zabili. Mám tě zabít já? Jdu pro další, pane. Já se bojím. Před chvílí bylo spatřeno UFO hned tady. O můj bože, koukněte na to. Kolik tam je těch ufonů? Tak tam se docela bojím jít. Co tam jako dělají? Oni už asi obsazují pomalu naší planetu. Já jsem měl zemi tak rád. Je, ufoni. Dobrý den, já jsem člověk a přicházím v míru. Já přicházím v míru. My taky přicházíme v míru, člověče. Umři! Ještě, že máme tak moderní zbraně. O můj bože, čím to tu ženskou zabili? To nebyla normální zbraň, co mají lidi, to byla nějaká mimozemská zbraň. A vidím správně, tam to je asi další auto ufonský. O můj bože, jak se k ním mám dostat? Já je nemůžu vystřílet, to bych nepřežil. Jak se k ním dostat? Co kdybych si prostě koupil nějaký oblek mimozemšťana, co se nosí třeba na Halloweena a šel bych tam převlečený za mimozemšťana? To je chytrý, ne? Nebudu s ním muset bojovat, protože ty zbraně nemám šanci zabít. Předtím měli jenom nůž, ale tihle mají nějaký energie. Vždycky střely, vůbec nevím, co to je. Zajdu se zeptat na benzínku, jestli nějaký takový obleky nemají. Hrozně moc by mě to pomohlo. Všechny ostatní obchody jsou zavřený, protože lidi se hrozně bojí, tak naše ani neotvírají své obchody. Dobrý den, pane. Dobrý den, co hledáte? Dobrý den, prosím vás, já bych potřeboval, já teď nikde nevidím. Máte tady i obleky na Halloween? Pane, právě probíhá mimozemská invaze a vy hledáte halloweenský kostým. Vy musíte být šťastný člověk, ale nemáme. Nemáte?
A nevíte, kdo by mohl mít? No, možná někdo doma, jde o to, jaký oblek chcete. No, ideálně bych chtěl UFO, jo, nějaký mimozemšťanský oblek, něco takovýho. Pane, vždyť mimozemšťáni letěli tak před 5 lety, už to nikoho nezajímá. No, tak prosím, nemůžete se podívat třeba ve skladu, jestli vám něco nezbylo, hrozně byste mi pomohl. Jako by vám nestačilo, že je mimozemská inváze. Počka, tady jedna krabice, rozbalím krabice. Tady je mimozemský oblek, koukejte. Líbí se vám. Pane, ten je naprosto úžasný. Stojí 7000 korun. 7000? Lidi, nedělám to rád, ale budu ho muset okrást. Ten oblek dostanu zadarmo, jasný? No, utíkej pryč. Ježíš, já mám výčitky, že jsem to udělal. No nic, jdu do něj. Jak vypadám, docela mi to sluší, ne? V tom je takový vedro. A smrdí to. To je nějaká nekvalitní guma, ježiši, se mě úplně teče. Ale to nevadí. Jdu ukrást to auto. Já ani nevím, jak oni mluvili ty UFO, nějak takhle, ne? Ahoj! Nějak takhle budu muset mluvit vysokým hlasem. Doufám, že mi uvěří, že jsem taky mimozemšťan, ale vypadám trošku jinak, takže jsem asi z jiné planety. Já nevím, jak to funguje. Tak, jedu tam. Zdravím! Doufám, že nepoznají, že jsem člověk. Já přicházím v míru! Kdo seš? Já jsem ufon. Ufon z vesmíru. Vážně? Vypadáš nějak divně. Já takhle vypadám od narození. Já se hrozně bojím koukat na ty zbraně, co mají. Jestli seš doopravdy ufon, tak to dokážeš mimozemským tancem. Tak jo, tak začni. Co to je mimozemský tanec? Uha! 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 Tancuju já o 106, la UFO. Co to je za blázna? Tak já jdu na to. Tancuju já o 106, la UFO. V tom je takový vedro. Jestli ty seš taky ufon, tak si zatleskej tlesk. Jestli ty seš taky ufon, tak si zatleskej tlesk. Tohle si zpívají ufoni. Borci, našli jsme konečně nějakého normálního ufona na zemi. Kámo, co potřebuješ? Ej, oni mi to věří, super. No mně se rozbilo moje mimo zemský auto, tak jsem zabil pozemštěna a vzal jsem mu jeho, ale potřeba bych půjčit nějaký lepší. Půjčili byste mi to vaše, prosím vás. My mimozemštěni si pomáháme na všech kontinentech a planetách. Jasně, tady máš klíč. Díky. Uvidíme se ještě. Uvidíme se v mezihvězdném baru, jo? Mám u tebe ufoní pivo. Jasně, máš u mě ufoní pivo, o čem to mluví. Já doufám, že už je nikdy neuvidím. Jak mě tako mohl sežrat? V tom je takový vedro. O můj bože, koukněte na to. Jak se to ovládá? Že už bych letěl. Počkat, koukejte. Tohle se mi nelíbí. Počkat, už to vzlítává. O můj bože, tohle je to nejlepší auto, co jsem kdy viděl. To má nějaký turbíny, já jsem narazil do stromu, sakra. Ne. Hlavně si nesmím přistát na zem, to už bych neodletěl. Jak to vypadá vevnitř? O můj bože, to vypadá hrozně moderně, tady to má displeje. Ježiši, to nemyslíte vážně. Oni jsou tak 10, možná i 100 tisíc let před náma. Jdu s tím přistát zpátky. Jsem hrozně rád, že jsem měl možnost tyhle auta vůbec vyzkoušet řídit. No ale kolik jich ještě zbývá, co musím ukrást, já už se bojím o svůj život. Tohle bylo mega těsný, co kdybych ten tanec zkazil. Tady tohle zaparknu třeba na sousedů v dům. Tak. UFO, já tě zabiju! Ne, počkej! Už jsem si to sundal, to jsem já bouchal. A dobrý, ty jsi mi ukradl další auto. Tak šup, jdeš pro další. Musím asi o co. Nějací ufoni prý napouští do vody, do pitné vody z přehrady. Nějaký látky, vůbec nikdo neví, o co se jedná, ale všichni se tam bojí, je dokonce i armáda. Koukejte na to, tady jsou. Doufám, že sebou budou mít nějaký luxusní auto, protože ty, co zatím mám, jsou super. Ježiši, koukejte na to, kde vůbec jsou oni? Já tam zatím žádný ufony nevidím, zatím tady vidím jenom UFO. A přistále nějak divně, když tam nateče voda. A já už je vidím. Už je vidím, rychle se schovám za tyhle kameny. Co tam jako dělaj? Nenápadně. Tyhle chemikálie napouštějte do přehrady. Vy zabijí to všechny lidi. A země bude naše. Tak jo. Ale mezi tím, co to tam vypouštíme, tak si hodíme šlofíka, ne? Vidím dobře. Oni ti ufoni prostě usnuli. Každopádně musí zabránit tomu, co dělají. Oni říkali, že napouští ty tekutiny do vody. A má to prej vyhubit celý lidstvo. Jako já bych chtěl najít nějaký auto, co tady mají ufonsky, ale prvně musím zachránit svět. Nemůžu přece nechat zničit naši lidskou rasu. Tady ale žádný auto nevidím. Možná je pod vodou. Ale teď musím rychle uzavřít všechny tyhle ty barely. No, ježiš, oni tady spí. Vyhubit lidstvo. Oni jsou strašně zlí, já to nemůžu poslouchat. Tak, všechno to tady zavřu, ať už ani kapka nevypustí do té přehrady. Tak, tohle taky. To strašně smrdí, to je úplně nějaký mega silný jed. Tohle taky zavřu a ještě tyhle. Máme to. Vyhubit lidi!
co to říkají? No nevadí, kde by mohlo být nějaký to auto? Není to pod vodou, zkusím tam nakouknout. Koukněte, já už to vidím. O můj bože, co je tohle to zoufonský auto? Já to vytáhnu ven. Skoro jsem se utopil, ale je to venku. To vypadá hustě. No to asi musím trošku z toho vyklepat vodu, tak. A už to jde řídit? Koukejte na to, jak se to ovládá. Co tohle je? Žitel, to je úplně extrémně rychlý. A dokonce to taky střílí. O můj bože, tohle je šílenost. No nic, jdu tím zaparkovat mezi své ostatní auta. Počkat, letíme. What? To má dokonce dva plameny. O můj bože, ten fialový je úplně hustý. Tím se strašně dobře kličkuje mezi barákama, ne? To je takový tenký a ohebný. Počkat, tak. Koukejte na to. Já jsem doslova pirát. Ne silnic, ale nebe. Dává to smysl? Nevím. Ufonům by to určitě smysl dávalo. Počkat. O můj bože, narazil jsem do baráku. Tak a zaparkuju to sem vedle tohle druhého malého auta. Tohle je neskutečně cool. A má to docela dost malý displej, ale. Právě jedno UFO ztroskotalo ve městě. Dělej, běž tam! Jo, jasně. Už tam běžím. Tady to je. Koukněte, co se tady děje. O můj bože, kolik je tady mrtvých ufonů. Dobře jim tak. Nesnáším ufony. Nesnáším je. A co vám udělali, pane? Nesnáším UFO. Nemáte drobáček? Nemám. Jako je mi celkem líto, sice jsou zlí, ale tohle si nikdo nezasloužil. Fuj na vás, ufoni! Fuj! Paní, proč jste tak zlá? Ježiši, koukněte na ně, chudáci. Mě jich tak líto. Tohle asi jejich auto. Vyhubit lidi jsou zlí. Proč je přejiždíte, paní? Umřete! Umřete! Ježiš, tady se to úplně zvrtlo. Ti lidi vůbec nemají žádný morální zábrany. No nic, jdu rychle ukrást tohle auta a jdu odsaď pryč, protože tohle to nedopadne dobře. Ti ufoni se naštvou za to, co jim děláme ještě víc. Tohle vypadá jako největší auto, co jsem snad kdy viděl. Jak se s tím lítá? O můj bože. O můj bože! To se strašně špatně ovládá. Jak to vypadá vevnitř? Děláte si srandu, ten interiér. Teď jsou všechny displeje. Co to má být? No nic, já letím. Jak se letí dopředu? Tohle se ovládá fakt špatně. Co je to za rychlost? Trošku radši zpomalím. To má neskutečný zrychlení. A musím s tím přistát u mýho baráku. Tohle je to nejlepší UFO auto, co jsem kdy viděl. Zaparkuju to asi tady. Na to nespadne. Vyskočím ven. Dobrý, stojí to. Koukejte na to. Ty trysky. Ti ufoni fakt ví, jak se dělají dobrý auto. To je pravá ufonská kvalita. Fuha, a je to hrozně prostorný. Koukej, co jsem ukradl. Tohle asi nejlepší ufonský auto, co jsem zatím viděl. I když tohle je taky dost cool. Dobrá práce, dobrá. No a jako už to stačí, nebo jak? Ne, ty blázne, pokračuj, ať vyděláme těžký prachy. Víš, za kolik se tohle bude prodávat? No, jako asi za hodně. Máš pravdu, já peníze chci. Mě taková zima. Další UFO prý přistálo tady na nejvyšší hoře v GTA 5. Tady zrovna sněží. Asi do ní omlem narazil, když prolítali, protože ve sněhu není moc vidět. Vidím dobře, tam jsou asi policajti, nebo to je svatý jednotka. Tam to UFO fakt bude, co by tady jinak dělali. Doufám, že mě pustí dál. Dobrý den, já jdu na procházku do hor. Hory jsou bohužel uzavřený, pane. Něco tady řešíme, to přísně tajné. A nemůžu se mít aspoň vyfotit a selfiečko na Instagram kvůli tomu, že jsem tady byl, abych to dokázal kamarádům, že fakt chodím ven. Ven chodí každý. Já normálně ne, já furt hraju Minecraft. Tak sem přijďte zítra, dneska to nejde, naschle. Já se takhle chce nevzdám, zkusím to z druhé strany, tam by to nemuseli hlídat, budu muset vylézt tady po téhle hoře. Ježiši, to je strašně nebezpečný, jestli zakopnu, tak asi umřu. Tak, vylezu nahoru, ježiši, mě hrozná zima. Já už vidím to UFO, fakt tady jsou. O můj bože, armáda je obklíčila? Co s ním jako ta armáda udělá, když je má takhle v pasti? Takže hele, vy si myslíte, že jste lepší než lidi? Ne, nemyslíme. Jo, to taky nejseš. A co vy ostatní, co děláte na mojí planetě? Tohle je planeta lidí, ne nějaký zrůd jako jste vy. Pardon. To nestačí, bum, tak. Co ty tak hloupě koukáš, bam. Pane, neměli bysme nechat žít a udělat na nich vědecký pokusy. Na tobě udělám vědecký pokus. Oni mi zabili lidi z armády. Co tak hloupě koukáš? Pane, já se moc omlouvám. Klidně v míru odletím pryč, hlavně mě nechte žít. V míru, ty neznáš slovo mír. Lidi jsou lepší než vy, ufoni. Lidi jsou lepší. Tak, co uděláme s tebou, ty poslední nube? Já nevím, nechte mě žít. Ne, necháme.
Ty seš ufon. A co to znamená? Můžeme žít v rovnováze, ufoni a lidi. Vždyť vy lidi zabijíte. Jo, já se omlouvám, to byli moji kámoši. Tak za to zaplatíš i ty. Tak, haha, jedna celá ufonská posádka vyčištěná. Tak se mi to líbí, hoši. Dobrá práce. O můj bože, proč je všechny zabili, když ti ufoni se vzdali? Tohle asi ufonský auto. Jak se tam mám dostat? Rychle, rychle, rychle. To musím přejít po téhle tenké tyčce. Pohodeme, jdeme, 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 hop. Jsem tady. Koukejte se na to. To vypadá neskutečně cool. Jak se tam nasedá? Počkat. Tady tudma, ne? Vylezu nahoru a jdu dovnitř. Oh, to má strašně hustý tvar. A ten interiér? O můj bože. To je nějaký mini UFO, co vypadá jako netopír trošku. Ten interiér je úplně hustý. No nic, odlítáme. Ta barva, co to dělá? Ježiši, já jsem s tím narazil. Počkat, že by? Jane, jak se to ovládá? Jak se to ovládá? Už to letí. Už to? Ho? Že bych to měl? Vypadá, že už to mám. Já tady v těch mrazích skoro nic nevidím. Každopádně tohle taky dokáže střílet a strašně rychle. Konečně jsem v trošku menší nadmořské výšce a vidím na to. Jak to vypadá ze předu, tohle je neskutečně cool. Dáme si turbo. Teď to dělá takový fialový plamen. Dokážu s tím dělat 360 otočku. Dokážu úplně v pohodě. Koukejte na ty křídla. Těma křídlama se mění směr. Nebo jakoby naklonění. Tak to je hrozně cool. A koukněte jak přes tu helmu. Vidím, když mám nasazenou, to mi ukazuje nějaký stupně. Fúha, tohle se bude prodávat tak za miliardu, ne? Tak, zaparkuju to sem, paráda. Co na to říkáš? Tohle je docela cool auto, ne? Au. Vypadá dost dobře. Ještě mi sežen jedno a máme padla. Ještě jedno a kde to mám jako najít? Chceš zabít nebo ne? To je tvůj problém, hledej. A jo, jasně, já hledám, ty prodáváš. Souhlasím. Asi se půjdu podívat po městě, kde jinde by to mohlo být. Dobrý den, paní, neviděla jste UFO? Ty seš ale fufo. Co to bylo za vtip? To bylo trapný. O můj bože. Prosím, dámy a pánové, neviděli jste ufona? Ty páš trošku jako ufon, ty se špatně vyspal, ne? Co proč se mi dělají srandu, když nevypadám jako UFO, vypadám normálně, ne, hezky. Proč mě takhle zesměšňujou? Dobrý den, milá dámo, neviděla jste ufona? Počkej, volá! Ona dělá, že volá, aby se se mnou nemusela bavit. Oni si myslí, že jsem blázen nebo co? Vždyť UFO existuje. Sami ho mohli vidět, co jim je. Pánové, neviděli jste UFO? Jo, viděli, viděli. Policajti mu vypisují pokutu na dálnici. Jo, prej parkuje tam, kde nemá. Co to říkají? To jsou nějaký bezděláci, mám jim věřit. Jste si jistý, že policajti píšou pokutu UFOnům? Jo, fakt. No, tak dobře, jdu se tam podívat, i když tomu moc nevěřím. Počkat, já jsem myslel, že oni kecají, ale ti poldové tady fakt jsou. Jakou tomu dáme pokutu? Stojí přes raz, dva, tři, čtyři pruhy. Kdy to má vůbec okno? Za co tu pokutu dáme? Kde je stěrač? Já nevím, takovýhle auto jsem ještě neviděl. To bude mastná pokuta. Jo, já nevím vůbec, jestli je to auto. Jako je takový dost kulatý na auto. No nevadí, dá bych pokutu tak 7000. Asi jo, 7. Oni fakt chtějí dát pokutu ufonům, jsou normální. Počkat, koukněte na to. Tady je další ufonský auto. To auto, to je moje. To já tady parkuju. Fakt? Pane, tak vzhledem k tomu, že jste přišel, tak to bude pokuta jenom 6000. 6000 to já u sebe teď nemám, ale nešlo by to jenom dohodou, že byste mě řekli, že už takhle neparkuju a vyřešili bychom to. To ne, pane, blokujete celou dálnici. Jo, já se omlouvám, ještě neumím moc parkovat, víte. Hele, tak když dej lidi like, tak to smázneme, OK? Jo, lidi, dejte like. Dobře, ale už takhle neparkujte. Jo, jo, nebudu, já jsem se učil parkovat jenom na Marsu. No nic, jdeme si to vzít. Jak se to vůbec ovládá? O můj bože, to je takovej hustý jetpack. Co je tohleto za auto? Tak to je neskutečný auto. Letíme, nebo spíš jedeme. O můj bože, ne. To se strašně špatně ovládá. Tohle jako má ještě nějaký mouchy, není to úplně moc vymyšlená technologie. A tady ti vezu poslední ufonský auto. Co na to říkáš? Dobrá práce, prachy máš na zahradě. Fakt? To mě zajímá, kolik tam jako těch peněz mám. Jdu se na to podívat. O můj bože, tak to jsem rád, že jsem ten život riskoval a málo mě zabili ufoni. Za tolik peněz to stálo. Nakupujte na bouchashop.cz.